O holbu starosty města Lanžota soutěžilo poslední únorové úterý 6 týmů. Turnaj regionu Podluží v Kuželkách je tradiční akcí a letos se odehrál už 19. ročník. Každé družstvo se skládalo ze zaměstnanců a úředníků členských obcí. Letošní už 19. ročník byl velmi zajímavý, bylo to dramatické opět a zase zvítězili ti nejlepší, to tak jako bývá. A ku podivu to byly opět Prušánky, jako i v minulém roce, ale předtím byla série dvou Lanžotů, takže teď mají právo i na ten druhý rok, jako že by mohli vyhrát. Takže přejme jim to, přejme to těm nejlepším. Do finále postoupili kromě zmiňovaného Lanžota Staropodvorova a Prušánek, ještě Josefov, Mikulčice a Týnec. Kromě zdravé soutěživosti ve finále panovala jinak přátelská atmosféra. Konec konců Kuželky jsou společenská hra, při které si sportovci mohou mimo zábavy užít také vzájemného setkání. Stejně jako v loňských letech, také letos turnaj hostila Kuželna u Bartošů v Lanžotě. Tím, že ta dráha je tady tak specifická, tak musí i ti profíci vytáhnout ve svých rukách a hlavách to nejlepší a myslím si, že je to příjemné. Tím dalším pozitivem je to, že se tady prakticky potkají ti zaměstnanci i pracovníci a pokecají u toho sportování a je to příjemné. Uvolněná nálada panovala také při samotném vyhlašování a předávání cen. Světové úrovně dosáhli na třetí místo Starý Podvorov. Historický úspěch. Na druhém místě my jsme jako Saska, že pomáháme druhým k vítězství. Dopadl Lanžot. Zatímco Lanžot pomáhá druhým k vítězství, tak Prušánky pomáhají a chrání. Prušánky pomáhají a chrání Lanžot, aby mohli pomáhat druhým k vítězství. Už po několikáté o první místo bojoval domácí Lanžot s Prušánkama, které nakonec obhájili své loňské vítězství. My hlavně nehrajeme kvůli vítězství, ale hrajeme proto, abychom se tady sešli a je to taková krásná tradice. Už kolik to bylo? 19, myslím, že? Takže je to prostě tradice, je to krásná záležitost se sejít. Jak říkal už kolega starosta Lanžota, Laďa, je prostě hezké zapomenout na ty běžné stresy, starosti z práce a takhle si to užít. Prušánky jsou standardně kuželkářsky velmi dobře vybavená obec. Hraje se tam amatérská liga už asi 25 let, takže tam v podstatě kdo má nohy, tak je kuželkář. Takže my jsme obec Prušánky, tím je známá v celé republice a jsme prostě kuželkáři. A tak i proto možná nám to tak trošku jde.